Městská část Praha 7 poskytla prostor v přízemí polikliniky v ulici Františka Křížka 22 pro umístění informačního koutku organizace Život 90. Každý čtvrtek od 8 do 12 hodin zde bude otevřená poradna zaměřená především na seniory, kteří s ohledem na zdravotní stav potřebují podporu či pomoc. Tato služba umožňuje, abychom poskytli sociální poradenství seniorům informace ohledně dávek, ohledně pobytových sociálních služeb, terénních sociálních služeb, rodinám pečujícím o seniory, pro seniory, jaké mají možnosti. Určitě občas je to spojené s problémy, které se týkají zdravotnictví, anebo služeb, které pomáhají seniorům, které mají vážné zdravotní problémy, aby stejně dostali péče a nemuseli hned domů pro seniory, jako například terénní služby, pečovatelské, osobní asistence. Může přijít kdokoliv a taky máme podobnou službu ve vojenské nemocnici v Pavilonu A, kde jsme v pondělí a středu od 10 do 2. Tato bezplatná služba, která je určena pro seniory a jejich pečující, je poskytovaná každý čtvrtek od 8 do 12 hodin.